Dobré ráno. Zajímalo by mě, co je tam v té cestě tak zajímavého, nebo co je tam za trávu tak zvláštní než všude jinde. Protože kdykoliv je pustím, ale my tam je, ale jsou tam vidět. Já v tom displeji furt vidím prd. A kdykoliv je pustím, teďka taky. Oběhli to celý takhle okolo, tady proběhli kolem tajny a běží tam do cesty. Tam musí být něco skvělého, protože vždycky, když je pustím, tak běží prostě jako první tam. Pokaždé je o tom tu vyhodím, že tam nesním, že oni pomalinku pokračují, až vlastně na slunce. Takže o tom to vždycky vyhodím, denně xkrát. Už jsem zkoušel všechno možný a prostě první se, tak je vždycky do téhle cesty, že tam něco musí být. Ale ta stejná tráva je tady. Sem nevlezu do té vysoké, jdou tam. Jo, a když to čerstvě posekám, tak tam 100% jdou. Nevím, co tam je, ale prostě něco tam je, že oni to prostě milujou. A vědějí to, protože já už dělám to, že ukážu prstem. A oni vědějí, že mají odsaď vypadnout. Tady nemají co dělat. Že jo? Šmejdi malý. Takhle vždycky vyhodím sem. Aby byla takhle jako vedle toho. Kde jsou. A pomalinku, buď to vezmu normálně takhle tudyma. Zpátky. A nebo to v klidu celý takhle obejdou. A jdou se zpátky tam. Nevím, co tam je tak skvělýho. Ale prostě něco jo. Co ty, budeš za mě zase utočit? No ale hlavně potřebu obě dvě boudy přestěhovat tam, abych tam mohl dát ten plot, aby tam byl na čerstvým, protože tady už to máš se hodil jsem jim tam teďka trávu, že když tam jsou zavřeny, aby tam měli. A ta tráva tam prostě zůstane. To si to nevezmu. I když to byla čerstvá, krásná tráva tamhle odsaď, jak je teďka Elina, tak stejně jako, jak jim to takhle na škubu nebo něco, ne, ani náhodou. To potřebuji jenom čerstvou, co si utrhnu, a nejlépe, když to je právě čerstvé poseka, když tam vůbec nic nezbylo, když to poseká na takový ten centáček, tak to mají nejradši, to tam prostě proběhnu a sežerou, co jde, co tam zbylo. Ale jak je delší tráva vůbec. Ta nejméně posekaná, nebo nejvíc posekaná, to je vyhovuje. Dlouhá tráva vůbec. Přesně to, co říkám. Stěhuji jim boudu. Tady jsem jim z jejich místa sebral boudu. Kde byli doteď. Můžu být kdekoliv a jsou tady. Protože tamhle je sebraná bouda. Tady oni tam teďka tam budou chodit. A prohlížet, co tam je zajímavého. No konečně jste vylezli taky ven. Vy máte hromadu trávy, hromadu prostoru a půjdete tam, kde jste byli doteď zavřený. Ještě to potřebuji kus někam, kamkoliv, tam to už jsem přestěhoval. Ku podivu teďka po té, jak to je poseká, jak je to rovný, tak to jde fakt hezky. To doufám, že to pojede dál. Někam tam jich zaparkuju a kurník dám někam na začátek, abych to nemusel tahat tak daleko. A tady, když se koukne, tak tohle se celý budou mít pro sebe. Všude krásně vysoká tráva, takže mají co dělat. Tak bacha, tě nepřijedu. Druhá už se zpátky, jo? A hele, kde jsou, jo? Jen tak by the way.
Asi nechápu, co tam vidí. Doteď tam byli. Včera tam byli celý den zavřený. Jsem byl pryč. Stejně tam zajímá nejvíc. Trouby dva. Sundal jsem plot, abych protáhl kurník. Má normálně běží. Tahle stanoma běží, aby se podívala tam, kde je celý den zavřená. Tak ona běží, aby se podívala, co tam je novýho za těch 5 sekund, co tam nebyla. Oni nejsou normálně. Máte někdo tak, že byste mi řekli, jestli to jsou fakt takový magoři, nebo ne? To je hrozný. Ale nemusíš, no, tak jsem celý špinavej, super. Ještě kousek, ještě potřebuji, já nevím. A nekecám, 10 metrů třeba popotáhnout ten kurník. A můžu dělat plot. Vidíte, jo? Tady byli úplně celou dobu teďka. A ne, 14 dní tady byli. Já to rozdělám, někde je druhá, tamhle. A prostě v obě musí běžet sem. To hlavně jsem přestěhoval, teď jenom dodělávám takový ty, přišroubovat jim zase zpátky schůdky nahoru, dát jim na paječky takovýhle. A pak plot. Tyhle dvě už pochopil, že tady jako je to lepší než tamhle, slepice tady jsou všude. Ale tohle tričko, co mám, z Panama City Beach, tak to je tričko, teďka nevím, si myslím, že 2012, když jsem dělal dishwashera na myčce, nádobí v Americe. Tak to jsem si nechal jako památku. Tak takhle hnusný trička jsme tam měli jako pracovní a po jednom dní na té myčce bylo naprosto na vyhození. Teď koukám, je to vidět hezky, kde byli, kde byl plot. Teď to asi můžu tohle se posekat, teďka potřebuji právě sundat plot, co je, a natáhnout to vlastně odsaď do záru k vodě. Tady někde tam a takhle tamhle někde tyčka. A pak budeme mít právě tohle celý. Nechám tohle i tamhle to, že na obojím tak nějak chrapu, maximálně něco tam zlomí, tak si to zase opravím. To mají, když jim stříhám pas nechty. Tak tady cvaknu hlavu, tady mají, někdo už to určitě viděl, tady mají misku se žrádlem, dokud žerou, tak je to v pohodě, tak pak si s ním můžu přesně takhle. Tady prostrčí hlavu, potom, tady která jde, tenhle co jde, prostrčí hlavu, žere a já si ji můžu stříhat. Dokud žerou, tak jim to nevadí. Když jim dojde žrádlo, granule, tak pak se jim to nelíbí. Tohle je ta mrtvolná slepice, která furt sedí v kurníku. Jsem ji vyndal z kurníku, přehodil jsem ji přes plot, tak teďka celou dobu, co jsem dělal cokoliv, tak si dělal to přesně za plotem, tak jak jsem ji tam položil. A teďka si kohout ji dokopal, ať se projde aspoň kousek. Jsem zdravý, jestli zvládne odsaď dojít sama. Večer až do kurníku. Nebo jak to udělá. Většinou, když ji takhle někde vyndám, tak ji tam musím donést, protože ona prostě zůstane se na jednom místě. Tam někde vzadu, já to v tom nepoznám, přivazuju ten poslední díl. Koukám něco tam přede mnou v trávě, koukám nějaká srnka, srnec. A nevím, 15-20 metrů ode mě tam hop. Tak se dopověz tam ještě, že bych vám už tak ukázal. Přesně takhle rovně. Teďka prochází, nevím jestli to poznáte, ale tam je srneček. Nebo srnka, já nevím, nevidím hlavu teďka. Ale zára vidíte. Nevěděl jsem, že tady chovám i srnky. Určitě hajzdyk chodí tam na stromky. Já mu dám. Zakroutím mu kopítkem. Tenhle za mnou je trošku spadlý plot a vím, že když je tady zavřu, tak Elena se rozhodne, že si půjde tam hrát se srnkama, přesně když nemá si hrát se srnkama. Přeskočila by a šla by někam dopryč. Tady sem přehodím ještě jeden sloupek, přivážu tu kousek veš. A pak by to snad mohlo být proti přeskočení pro Elinu.
Emina ta to nezvládne, ta je v pohodě, o to se nebavíme, jediná Elina, slepice taky ty jsou v klidu. Jediná Elina, kvůli ní musím vždycky se snažit, aby ten plot byl vypnutý, perfektně vysoký, co nejvíc z toho proudu, aby v tom šlo, aby ona se nedovolila to skákat. To je jediná potvora, která prostě má potřebu jít se projít vždycky někam. Nic se nemá přehánět. Jen tak, abyste věděli, jo? Lehla si tam, kde byl doteď kurník, takže tam, kde je to nejvíc zadělaný od slepic, tak tam přesně leží. Druhá otrava je křepelky. Nevím, co na tom vidí, ale líbí se jim v tom největším hnusu vždycky. Posunul jsem je, už jsem to je všechno uklidil, takže to je jenom světlejší flek, ale jinak to není skoro poznat. A vypadá to úplně jinak, když tady nikde nepřekážejí zvířata, že jsou tamhle. Teďka je takový pěkný dlouhý plítek udělaný. Přes celý je plot. Ty dvě se tam zalezly, tak jsem zvednul plot, předělal jsem plot a mají smůlu. Pak akorát tam budu muset nějak večer nahnat tyhle cty. Jo, já doufám, že přelezou plot, když jim schodím plot a oni se tam lezou sami. Jinak jsem celou dobu se jenom tady pod těma, pod zvířatama ostatníma zalezlý a nic nedělej. Bylo dobrý, jak tady zůstaly jenom ty jenom kopřivy, jinak všechno vyčištěný. Tady vlastně přesně vidět, tak takhle byly kozy a tady takhle rámeček, kde byly slepice. Tady by pak byla nejlepší tráva. Tak jsem myslel, že už jako chápe po tom roce, že tam nemá líz, že to je zadělaný. A teď jsem ukázal stejně rve tu hlavu, takže furt se to naučila, že tam nemá líst, že tam nevleze. Trouba. Už jsem myslel, že to prkínko dám pryč, jako už to pochopila, ne, takže tam musí zůstat. Že kohout se tam protáhne, ale nechce se mu, takže když ho nepustí doma dveřma, tak kohout tam je prostě celý den klidně. Teď je to stejný úplně jiný pohled. Bys něco ráda? Nemám nic, máš smůlu. Tadyhle mám pár kousků, tady je slimák. Tady mám pár kousků toho pekingského zelí. Tak ho tady zkusím zasadit. Musím teda ještě trošku to tady očistit. Tohle je 2 roky starý. Jediná, co přežila. Habanero tohle. Půlky bylo už chcíplý, ale nějak to zvládlo. Dobrý. A tady nám něco roste. Miliarda semínek, koukám. Nevadí. Tohle jsem tady musel zasadit já něco, ale nevím, co to je. Tohle tady nechci, tohle tady nechci, tohle tady nechci, tohle tady taky nechci. No, nevadí, nějak tak. Jdeme tomu. Teďka, když dám... Zkusíme se jdou ven vůbec. No. Tady bych dal 2 na začátek. A to můžou si hrát slimáci. Tak to se nepovedlo. Tak ten dal sem.
z toho nic není. Ten jsem urval jako úplně, ale... Říká, jsem si vlastně vzal lopatičku, abych nebyl úplně zasuněnej. Jeden sám jeden. No, ta původní hlína je furt tvrdá jako mrcha. Ten kompost, co jsem sem hodil já, ten je v pohodě, ale hlína pod tím je tvrdá jako beton. Takže už víme, že musíme opatrnějc. A třeba se mi to nějak povede z toho vyklepnout. Už vím, že za to nemůžu tahat. Jak to udělat? Nějak to z toho vysypat, čo? Jakou tyčku bych potřeboval? Já jsem se minule proděravil, ale kolem mě jsou jenom... Hele, tady podrajčete. Schválně, jestli to půjde. Hele. Jeden mám. No nic, tohle to vypadá na díl. Tak já to asi zasedím, pak vám dám vědět, jak to dopadlo. Takhle, nebo já se vytáhám, pak vám to tady zapnu. Tak, teď je tady nějak zasadit trochu. Je, hele, tady mám ještě jeden. Tady mám nějak navíc. Tady nic není dobrý. Jo, tady je hodně hlíny. Tady to je správný místečko, no jo. Já tam bych mohl dát místo tamhle toho, protože ten jsem urval, že jo. Tak to můžu dát klidně dva vedle sebe. Tenhle. Takhle. Tak. Tam ten chcípne, to nebude žít. Ale jednodušší to je rukou. Tady je ta hlína docela měkká. Jen překáží trošku rajče. Tak, pekingský zelí sázím v srpnu. Tak, teď to budu muset akorát zalejt ještě. A mohlo by to být okej. No vidíte, tak tam máme zelí. Tady to budou žrát zvířata, ne já. Ale tam mrkev. Hele. Mám snídaní. Tady si táta zkusil něco posekat kosou, že si dělá sedno potom pro králíky. Já jsem mu tam vzal, co je taková ta vyšší pěkná tráva, tak to jsem mu vzal normálně strunovkou, jsem mu hodil tady, že se tady příště může vyzvednout. Někdo jste se ptal taky v komentářích na dýně a melouny, tak vám to můžu ukázat, jak to vypadá. Tady jsem si všude dal ten humus, ale aspoň vidím, kde jsou ty konce a nerošlapu to pokaždé, když tady chodím. Tohle je ten malinkatý melon a tohle je ten původní. Takže jak vidíte, mám pěkný dva melonky a to je furt z toho jednoho křáčí tady. Tam ty nemají vůbec nic stále, tam ten a tenhle ten. A dýně, jak vidíte, ta je takhle veliká, tam je ještě jedna. A dýně tady jsou jedna, je někde pod tím je druhá. Oni jsou takhle někde různě tam jsou, jenom kdo to má hledat. Tamhle, když se kouknete, tak tam taky jedna, tam taky jedna. Tady na tý nevím, jestli stihne ještě něco vyrůst, ale tam má teda obrovský listy. Když se kouknete, tam má ty listy. Tak proti mý ruce. Nedám tak daleko foťák, abyste to viděli. No a tady vidíte takhle ty dýně růze v té trávě. A takhle z druhé strany. To je docela slušný, ne? Fazole to tady trošku ovládli. Tyjo, to je hrozný slovo pro mě. Rajča to tak pomalu sbírám, protože začínám praskat, tak se snažím nějak tak jíst. To je to, co jsem dneska zasadil, a jinak to je taková zelená džungle. Ale když člověk chodí, tak furt může trhat něco k jídlu, takže je to v pohodě. Furt to tam je dost.
Zkoušel jsem, myslím si tak po druhý nebo po třetí v životě ostříhat drápky králikům, protože ty zadním tady přerůstají. Tyhle se dostřihnu tak akorát, tak jako zastřihnul jsem, kopala jako, víte co, nelíbilo se jí to. A vím, že kouše, takže tu jsem měl v mikině celou zabalenou. Ale u tohohle z toho chudáka se mi to moc nepovedlo. A tady taky vidíte, nevím, jestli to mám ode mě, ale podle mě jo. Že tady nevím, jestli vidět, ale že tady mám od krve drápek, že se mi to nepovedlo, že jsem střihnul trošku moc. Tady to nechávám, protože to je mamina, takže ahoj, nenatruším. Támhle si dělá hnízdo, nebo spíš už ho tak nějak má. A za týden by měla mít mladý. Tak táta zprávě těší, dělá si syno, ale pak si vzal mladý a ukáže mi, jak správně vychovat mladý na maso. Neboj, nechám tě, už ti to zavírá, můžeš tam zalíst. Čeká, tak, věc to je zavřená. Takže jako, já tam dám cokoliv, tak prostě to mezerou, to všechno vykopé. Ten to zase zakope všechno dozadu a lehne se na tu linu. Ta jediná jakž tak, jako že si z toho něco postavila a jinak vůbec, nějaký seno. Teďka dostali právě všechno dvakrát, aby tady vydrželi tři dny, jak tak. Tady si taky dostali hromadu zeleného ještě. Tady pak ještě dostanou další a další. Tady pak musím někomu nacpat vajíčka. Jak mám zase trošku moc. A jinak to je. Jinak to mám asi připravený na to, abych mohl odjet. Staví se tady táta i máma nějak tak, tady pohlídaj. Dneska se mi vrátí bagr, tak ho tady zaparkuju. A já se za týden vrátím a budu pokračovat něčem dalším. Zvířátka vám tam je zavřený, mají tam svůj vlastní výběh velký. Je to, co jsem počal, je to nějakých těch 600 metrů asi, no, možná lehce přes 600 metrů. Mají dost místa, mají tam hromadu čerstvý trávy, mají tam všeho dost, vody taky. A nevím, kolik tam můžou mít. 30 litrů, no přes 30 litrů vody tam je takhle. Přemýšlel, že bych to udělal přes ten potuček, ale tak jsem si říkal, že liška nebo něco tím potučkem mi proleze dovnitř, nebo oni by zase zvládli vylíst ven. Koze nevím do potučku, ale slepice si myslím, že by to zvládli. Tak to radši nebudu riskovat. Když jsem stejně si myslím, budu jezdit, tak to zkontroluju. A to je asi všechno, že mám asi připravený. Tak nějak, co jsem potřeboval, tak mám všechno připravený, všichni jsou seznámeni s tím, jak to tady. Starat se o to, udělal jsem radši pro ně ještě video, kde tady co je. Všechno jsem se snažil popsat. Všechno dám vždycky každý zvíře má u sebe žrádlo i pití, aby to tak nějak věděli. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se zase u příštího videa. Tak čau.